jak funguje Peakforce, co to vlastně je, jestli bys nám k tomu dal nějaký větší vhled. Je to v podstatě virtuální call centrum a já bych to ráda nechala popsat tebe. Tak já řeknu tu svoji představu, jak si myslím, že by to mělo fungovat, pak si klidně pojďme říct, jak to funguje a pak nám dají zpětnou vazbu kolegové operátoři. Já trošku se bojím, že to pořád můžou být tři různé pohledy. A i to je ten důvod, proč jsme se vlastně jako rozhodli udělat tuhletu debatu. Já bych řekl, že Peakforce je jakoby, především komunita. Je to komunita lidí, kteří umí nějakou práci, kteří chtějí dělat, kteří vlastně mají s tím zkušenost, ať už větší nebo menší, ale vidí smysl v tom, že mluvit s někým jakoby po telefonu je jako užitečné, vede to vlastně jako k nějakému výsledku. Zároveň bych řekl, že by to měla být komunita lidí, kteří jsou vlastně jako znají svoji hodnotu, váží si sebe sama, umí se ohodnotit, ocenit a prakticky i sebe sama řídí. Jo? Ne nadarmo jsme vlastně uskupení podnikatelů. To je důležité si říct vlastně jako na začátku a tím znakem podnikatele je, že vlastně jakoby chce a posouvá se nějakým směrem, který on si vytyčí. A tou úlohou té komunity, těch lidí, kteří se kolem toho sdružili, je vytvořit příležitosti, tak aby ten, kdo chce, tak si mohl v zásadě tu příležitost chytit a náležitě ji užít. Nahráváš mi na otázku, jestli by si dokázal vypíchnout hlavní rozdíly mezi tím platformním call centrem a tím tradičním. Já možná začnu tím tradičním. Jo. To jakoby i z toho jsme vycházeli, když jsme si vlastně kreslili, jak má vypadat Peakforce. A v zásadě to vidím jakoby ve dvou slovech ten rozdíl. Tradiční call centrum je musíš od začátku do konce, Peakforce je můžeš od začátku do konce. Když půjdeme trošku do detailu, tak v tradičním call centru musíš být na nějakou konkrétní dobu. Povětšinou dostaneš projekt, který řeknou ano, musíš teďka volat ten projekt. Málo kde jsem zažil, že by se si prostě jakoby mohla vybrat, obzvlášť jako řadový operátor, že by se tě vůbec někdo ptal. Prostě přinesou projekt, řeknou tady to máš a tady máš koeficienty, výkon, nějaká prostě hodnota a jedeš. Přesně. A volej. Řeknou ti, tady máš šéfa a toho musíš mít. Není možný, že by si přišel a řekl si, hele, mě to s tímhletím člověkem prostě úplně nesedí, ať už profesně nebo lidsky. Rád bych jako třeba do jiného oddělení. A v zásadě i stejný je to z pohledu toho zákazníka, kdy prostě jako zákazník do toho tradičního call centra přijde s nějakým jakoby požadavkem a od té doby už je to jenom jako musíš. Ale pojďme se spíš zaměřit, než popisovat to, co vlastně jako nám není blízký, tak se zaměřit na to, jak ty věci stavíme my, jak je chceme mít. A to je právě na tom silném slově můžeš. Za mě v tom slově se skrývá prostě neskutečně energie a vlastně spousty cest k lepšímu životu. Ať už jako z pohledu zákazníků, z pohledu operátorů, z pohledu nás, kteří se jakoby o Peakforce staráme. Popiš tu platformní jako cestu v Peakforce, která je vlastně tou ideální jako variantou toho operátora. Jaká je ta jeho cesta u nás v Peakforce? Za mě takhle, když se podívám, i kdo k nám vlastně jakoby proudí, tak povětšinou jsou to lidé, kteří mají právě nějakou tu spíše špatnou zkušenost z toho tradičního call centrového světa. A to, co my dneska, řekněme, nabízíme těmhletěm profesionálům, kteří v tomhletom oboru jsou, přidejte se k nám a budete z toho mít hodnotu, budete z toho mít užitek, něco se dozvíte, budete, řekněme, jako v partě stejných lidí a pokud s náma budete sdílet ty hodnoty, budete se dívat na svět podobnou optikou, tak dostanete vlastně jakoby příležitosti. Co to zase znamená?
je to o tom, že nabídneme vám projekt. Přijde project leader, který řekne, ano, já tady mám takový projekt, tohodle chce ten zákazník v tom projektu dosáhnout a bude-li vám ten projekt, řekněme, věcně příjemný těmi cíli, příjemný tou dobou, za kdy ten project leader potřebuje ty věci zvládnout a cenou, jakoby přesně tak, bude to pro vás prostě po všech stránkách příjemné, tak řekněte ano. A pokud řeknete ne, tak ne není špatný slovo a ne je jenom možná čekání na další příležitost, která bez pochyby přijde.